zde v Prudnicích, nevím, jestli jste někdy byl, posledně zeptal potom, až paní Vaničkové, jestli tady někdy byl pěvecký sbor, ale vznikl v září k tomuto koncertu. Dětský pěvecký sbor při základní škole v Tvrdonicích. Není možný, kdyby to byly děti. Že by to paní Vaničková dneska oznámila, zase málo rozsypal, ale říkám, kam je dáme? Takhle jsme to všechno vymysleli, v pohodě. Já jsem kdysi taky chodil do pěveckého sboru, kde jsme se jmenovali Saturn. Jeli jsme kdysi jednou jedinkrát na pěveckou soutěž, už náš profesor, který se jmenoval Tesařík, já zdravím pana starostu, který se jmenuje Tesařík, pane starostu, zdravíme vás, zatleskáme mu. Profesor češtiny se jmenoval opravdu Tesařík. A on byl takový, to bylo za doby samozřejmě totalismu, že jo? A on vždycky tak jako trošku popichoval jako celý ten, tak jak to bylo. Tak jsme jeli z Brna, z Braslavu Brna, že jeli jsme do Ořechova, což je 30 km, nám to připadalo, kdyby jsme jeli do Vídně na pěveckou soutěž. A to jsme nevěděli, jak brzo pojedeme domů, protože on nás naučil píseň, to bylo fakt totalismus, naučil nás píseň od kapely Beatles, která se jmenovala Yesterday. Že my jsme přijeli, tam všichni měli nějaké ty sovětské písně, že? Tak my jsme přijeli, dali jsme první slovo a jeli jsme domů. Jediná soutěž. A to jsem rád, že dneska můžeme zpívat. To nejsou krásný, řekněte. Dáme si píseň, která vznikla přesně před 19 lety při našem prvním vánočním koncertu. Napsal jsem jim, že jsem neměl žádnou vlastní a ta píseň vypráví o mojí rodné vesničce. Nevím, jak je to u vás, ale abyste trošku rozuměli textu, tam se zpívá o tom, že u nás se čeká, než někdo první rozsvítí na Štědrý večer. Že moje babička vždycky říkala, říká Petřiko, běž tam těm dveřám, jo, a čekaj, když někdo ružbe. Tak Petříček tam šel těm dveřám, že v těch půčoškách, jak blbeček a čekal ty dveří a říká, volala jsem, babičko, už tam ružbuli. Říká, vidíš, Petřiko, ti budou mít celé rok doma blechy. To se povídá u nás. Tak o tom je tam, to se dozvíme v písni. Až jsem tam zakomponoval našeho souseda, on to teda nebyl úplně soused, byl to pán, který bydlel naproti, jmenoval se pan Novotný, a ten tam bydlel zbytek svého života velmi sám, protože část jeho rodiny odešla do nebe, děti se odstěhovaly a já jsem na něho každé Vánoce myslel, že dopaloval svíčku a seděl tam sám, tak jsem ho aspoň jak si implantoval do písně, aby s náma zůstal navždy, protože už tam nežije. Už tam nebýt, kdy odstěhoval se, vůbec nevím, kde je, ale mám to pořád v srdci. Hvězda.